mezi námi přivítám milého hosta, paní Nelu Viskovou, které předávám slovo a po jejich slovech potom začne nějaká beseda. Děkuju. Taky samozřejmě za milé pozvání. Já teď jezdím takhle s knihou po celé České republice a setkávám se s občany, takže jsem moc ráda, že jsme se i v takto hojném počtu sešli tady. Já bych to viděla asi tak, že v podstatě já vás obeznámím s tím, co mě vedlo k napsání mého životního příběhu, příběh Putinovy děvky, a co je obsahem mé knihy a v podstatě proč jsem knihu takto nazvala, a pak bych se dostala i k tomu, proč teď aktuálně zakládám politické hnutí Nezlomní. Podrobně vás seznámím třeba i s programem a děkuji samozřejmě za každý podpis na petici, která tady koluje, a budu moc ráda, když se stanete třeba i součástí, v případě, že vás naše politické hnutí zaujívá. Takže já začnu asi tím, protože většinou se mě lidi ptají, proč jsem pojmenovala svou knihu Příběh Putinovy děvky. Samozřejmě to není v kontextu nějaké vulgarity, to v žádném případě, ale určitě jste si všimli, že v podstatě ta situace aktuálně v České republice je asi nejhorší za posledních nevím kolik desítek let, a že když se vyjádříte oponentně vůči stávající vládě, vůči stávající garnituře, tak jim schází slušné kultivované argumenty. A já se s tím setkávám poměrně často, zhruba od roku 2016, že jakmile sdělím někde svou osobní zkušenost, ať už to je z války v Donbasu, anebo nějaký politický názor, tak v podstatě jediným argumentem těchto lidí je pro SSK, čím víc S, tím lépe, že jo? A buď teda nacistka, fašistka, čímž těchto pojmy mají samozřejmě taky trošku problém, protože se to neorientují, a v poslední době nejčastěji Putinova děvka. A já, když jsem psala knihu, tak jsem uvažovala tím názvem. Říkám, tak jako popíšu tam svůj životní příběh, popíšu tam situaci ve válce, kterou jsem zažívala v Donbasu, následné soudní procesy, kterými si procházím. A stále jsem přemýšlela nad tím, jak tu knihu nazvat. A vzhledem k tomu, že asi během jednoho týdne mi takto oslovilo 10 lidí, že jsem Putinova děvka, tak já jsem si říkala, výborně, to je excelentní název pro moji knihu, protože v podstatě já tím můžu poukázat na tu absurditu a nedotyčnou hloupost Čechů, kteří v podstatě nedokážou argumentovat jinak než vulgaritou a invektivy. No a tak se stalo. A tak se zrodil příběh Putinovy děvky. V mojí knize popisuji vlastně setkání s Doněckem, s vládou Doněcké lidové republiky, která mě oslovila v roce 2016. Já jsem v té době chodila hodně na demonstrace, publikovala jsem hodně články v ruštině, v angličtině, v češtině. Svého času mi dokonce dovolili publikovat i v parlamentních listech, kde mám zákaz, zhruba nějakých posledních asi 7 let. Až tak demokratické listy to jsou, mohou si psát, co chtějí, že jo, logicky. No a na základě těchto mých publikací a na základě toho, že jsem vlastně se účastnila řady demonstrací v té době, protože vrcholila od roku 2015 taková ta vlna té migrační krize, a měli jsme všichni potřebu se vůči tomu vyhranit a vyjádřit. Takže mi oslovila přímo ministerstvo zahraničních věcí Doněcké lidové republiky, paní ministryně Natálie Nikonová, a požádala mě, jestli by se přijal do té země podívat, že tam bojí válečný konflikt a že prostě v podstatě celý svět o tom mlčí, nikdo o tom nevěděl. Já se přiznám, že ani já do té doby jsem neměla nějak moc jako ponětí o tom, že existuje nějaký Donbas, nějaká Doněcká lidová republika a že tam vůbec je válka. Takže mě to velice zaskočilo, a když jsem se dozvěděla, že v podstatě tu válku financujeme my z našich daní, že my se podílíme na vyvražďování ruských mluvících civilistů v Donbasu, tak o to víc, přesně tak Slovanů, tak o to víc mě to teda zaskočilo, až mě zamrazilo a říkala jsem, že to není možné. Jako, přece o takových zásadních věcech by si občané měli rozhodovat sami. A měla by tady fungovat nějaká referenda, ale to je samozřejmě iluze. Jo? Realita je někde hozená úplně jinde. No tak jsem se rozhodla, že tam teda poletím. Tak jsem se dala do letadla, no a začala cesta na Donbas. Na hranicích Uspence mě vyzvedlo auto ministerstva zahraničních věcí, odvezli mě na ministerstvo
a tam mi vysvětlili situaci, co se tam odehrává. Byla jsem tam vlastně poprvé 14 dnů a ukázali mi celou tu zónu, celý ten Doněck, tu Doněckou oblast jsem si projela, abych viděla ty hrůzy napáchané tou válkou. A musím říct, že to je věc, která opravdu ve mně zanechala velkou jízvu a v podstatě až v té době, kdy jsem si uvědomila, co to vlastně ta válka reálně je, že to je diametrálně odlišné od toho, když to sledujete v bezpečí z domova samozřejmě v médiích, pak na to za 5 minut zapomenete, protože těch informací a těch zpráv je mnoho, ale pak vlastně přiletíte do země, kde to skutečně každodenní realita těch lidí, kteří tam žijí. A je to katastrofa, skutečně katastrofa. Jako asi si to nikdo neumíte představit, tu realitu. Je to mnohem horší, než vůbec můžete domyslet. A na základě těch dalších četných návštěv jsme se dohodli, nebo mi bylo nabídnuto, že by možná nebylo špatné tu zemi zastupovat v tom smyslu, aby iniciovala v České republice ukončení toho konfliktu. To znamená reálně informovat lidi o té situaci tam, pravdivě samozřejmě, a víceméně iniciovat v řadách české politické scény potřebu, aby toto téma otevřeli. Já jsem s tím samozřejmě souhlasila, nicméně moje taková hlavní podmínka byla, že pokud o tom mám skutečně reálně informovat, tak to potřebuji prožít. Takže jsem mi požádala, jestli bych mohla skutečně, teď už ne, v nějakém luxusním hotelu v Doněcké lidové republice, přímo v Doněcku, ale jestli bych mohla pár týdnů prožívat přímo s těma lidma na těch bojových liních. Toto mi umožnit zpočátku nechtěli, protože měli obavy z toho, že by z toho byl samozřejmě mezinárodní problém, kdyby se něco stalo. Nicméně já jsem jim jasně sdělila, že v případě, že budu mít pouze reprodukované informace a ne svoje osobní životní zkušenosti, tak se o té otázce bavit nemůžu. Opravdu nemůžu. Na to mě nepotřebují. To si můžou najít jakoukoliv loutku, která jim bude potom samozřejmě v médiích vykládat to, co potřebují. Takže jsme se nakonec na tomto dohodli a já jsem pobývala zhruba 2 měsíce v těch oblastech kolem toho Doněcka, kde skutečně bojila válka naplno, protože abych vysvětlila ještě situaci, já vlastně, když jsem přišla do té Doněcké lidové republiky v tom roce 2016, tak nejhůř bylo v tom Doněcku 2014-2015. V roce 2016, když jsem tam přijela já, tak přímo v městě Doněck, kdy jste nepoznali, že je válka, tam fungovalo všechno naplno. Opravdu, obchody perfektně vybavené, fungovaly tam školy, univerzity, nemocnice, diskotéky, infrastruktura, všechno. Takže v tom roce 2016, když jsem tam byla já, tak město Doněck jako takové ostřelované nebylo, anebo minimálně. Ale když jste byli třeba 20, 30, 40 kilometrů za město, tak tam už byla teda opravdu hrůza. Takže na základě této dohody jsem teda pobývala přímo s těma lidma na těch bojových liniích. Ten pobyt byl většinou po šachtách, po sklepích, jak se dalo, bez vody, většinou bez jídla, nebo jídlo jsme tam samozřejmě měli, ale buď dovezli nebo nedovezli, to byla tak vždycky otázka. V provodu jsme chodili třeba 2 kilometry, protože tam nebyla jiná možnost. A teprve tam jsem poznala rozměr vlastně lidskosti jako takové, protože skutečně, když těma lidma žijete v těch podmínkách, že vás mezi sebe vezmou, když vlastně vás přijmou jako rodinu a vy tam s nima pobýváte vlastně 2 měsíce od rána do večera, tak teprve potom pochopíte jednak mentalitu toho národa a jednak v podstatě to, že, protože já hodně cestuju, že v podstatě, ať už jsem kdekoliv na světě, tak ty starosti máme všichni úplně stejné. Každý chce mít zdravou rodinu, mír, zdravé děti, práci a trochu peněz navíc, aby mohli nějak důstojně žít. A to platí samozřejmě po celém světě úplně stejně. Ti lidé se ten osud nevybrali. Nevybrali si ho, byli rukojmí a dodnes jsou rukojmí toho válečného konfliktu a o to více mě to dotýkalo, že naše země se k tomu postavila opravdu nehorázným způsobem, protože já, když jsem se vrátila potom po té 2 měsíční zkušenosti z té hrůzy zpátky, tak první, co jsem udělala, tak jsem napříč politickým spektrem oběhla politiky a řekla jsem jim, co jsem tam viděla, co jsem zažila a že je prosím o pomoc, protože to, co jsem tam viděla, už nechci v životě zažít a vidět. Bylo to strašné, opravdu. Opravdu, jako bylo to pro mě hrozné. Já až tam jsem v podstatě
dospělého člověka, protože jsem si uvědomila, že tady máme vlastně houby starosti a teprve tam vlastně hodí opravdu do reality. A když vidíte třeba, že během chvilky přišla třeba žena o muže, o dítě a musela s tou situaci srovnat, anebo děti, úplně o celou rodinu, úplně o všechno. A vy ty lidi vlastně můžete maximálně obejmout a být vlastně přítomen té bolesti lidské, nezměrné lidské bolesti a to je maximum, co v té dané chvíli můžete udělat, tak o to větší vztek jsem vždycky měla na tu českou politikařskou scénu, která opravdu neví, co je to morálka, úcta a slušnost. A v dnešní době nám to dnes a denně prokazují, protože vlastně vidíme, že oni eskalují tu válku a že ji primárně jde skutečně, já jsem tu přesvědčená, o globální konflikt. Je to naprosto šílené. Je to samozřejmě na jedné straně přepředí zbraní, samozřejmě ano, ale dnes v podstatě je ta situace taková, že nevíme. Nevíme dne, ani minuty, ani hodiny, komu se co v hlavě stane a co se může stát. Je to šílené. Takže jsem objevila teda politiky, včetně SPD, ODS, KDU, ČSL, komunistů, úplně všechny. A od všech jsem slyšela jedinou odpověď. My se tím zabývat nebudeme. Tečka. Já jsem vlastně v té době v roce 2015, protože určitě se na Wikipedii a různě o mě dočtete různé lži. Naposledy o mě teď Seznam vydal video nedávno, kde mě nějaký obtloustlý nok, vypadá jako alkoholik ten člověk a je zaměstnancem asi pravděpodobně Seznamu, tak si dal tu práci, natočil o mě zhruba hodinové video, kde jedna věta vedle druhé je lež. A to jsou takový investigativci, že nezvednou telefon, nemají tu odvahu, nepodívají se mi do očí a neřeknou, paní Jisková, chtěl bych o vás natočit, jak to vlastně s váma je. Pravdu, to neudělají. Oni prostě si natočí video, které potom pouštějí, vidí to miliony lidí, kde, protože to video vlastně teďka běží i řetězovými maily, neustále jsem to dostala zpátky, spousta lidí to upozorní, kde mě prezentují jako dezinformátorku, lhářku, proruskou separatistku, dokonce i teroristku a Bůh ví co všechno ještě. A to se v České republice aktuálně může, to je beztrestné, protože tady toto dělá ta správná strana. Kdybych si tady toto dovolila já, tak by samozřejmě nesla plnou zodpovědnost a nebylo by to zrovna příjemné. No a aby se vrátila teda k těm politikům a k těm jejich reakcím, tak například pan Okamura mi sdělil, protože v té době jsme měli spolupracovat s SPD, měla jsem být koordinátorkou pro Moravskoslezský kraj, protože se mi v roce 2015 program SPD líbil, stejně jako celá SPD. A bylo mi řečeno panem Okamurou na jednání, že nechce mít zatknout listku a že to řešit nebude a že o tomto už ani po telefonu, ani slovo, ani jinak vůbec prostě nebude to řešit. Takže já jsem mu uponovala, protože jsem říkala, podívejte se, to je obrovské téma. Jako tam je válka, lidé to tady neví. A kdo s tím může něco udělat, než vy politici? Jako tu moc nikdo jiný nemá. Ale strach, bohužel, a taková ta pohodlnost a obava z toho, že by mohl šlapnout vedle a přijít třeba o korítko, převýšil tu morálku. Takže jsem se potázala teda s tím, že bohužel se tím zabývat nebudou, takže jsem v tom podstatě zůstala sama. Což byl takový paradox. Takže jsem tam nadále letala. V Ostravě jsme 1. září v roce 2016 otevřeli první zastupitelské centrum Dominikské lidové republiky na světě. A k mému překvapení a údivu to začínalo svět konečně zajímat. Protože se do té informační zóny samozřejmě zapojilo i Rusko a prezentovalo to zastupitelské centrum a spousta novinářů z celého světa, bylo tam zhruba 60 novinářů na tom uvedení do zastupitelského centra na té svoje konferenci celého světa, tak se o to začali konečně zajímat. No a začala takzvaně moje životní místa, protože tyto učiny skutečně otočily můj život o 180 stupňů. Aniž bych to tušila, aniž bych na to byla připravena, ale stalo se. Po tiskové konferenci jsme tedy otevřeli na Sokolské třídě v Ostravě oficiální kancelář zastupitelského centra Dominikské lidové republiky, kde jsme chtěli pomáhat lidem, kteří žijí v České republice a nemají to třeba z různých důvodů jednoduché. Informovali jsme o vývoji konfliktu a o vzájemné spolupráci
A ten přesah byl paradoxně asi tak obrovský, že to začalo vadit ministerstvu zahraničí, které tehdy vedl pan ministr Zaorálek. A měli s tím obrovský problém, dokonce v hlavních zprávách řekl kdysi pan Kalousek, že Nela Lísková si dovolila to největší svinstvo od roku 89. Znači, že já jsem říkala výborně, takže vy jste vlastně teroristi, podporujete terorismus, vyvražďování civilistů v zemi jenom za to, že si dovolí mluvit rusky, včetně dětí, a mě považujete za teroristku, tak co jste potom vy? Pochopitelně, že po roce působení a iniciace pana Zaorálka jsem dostala obsílku od soudu s tím, že má být zastupitelské centrum Donetské lidové republiky zavřené. A důvody byly, že prý já vedu vedle té české politické scény paralelně sama zahraniční politiku za Českou republiku. A já jsem za to ráda, protože konečně ji vedl někdo, kdo naší zemi prezentoval, jak se zaslouží, a nemusela jsem se za to stydět. Protože při každé mojí návštěvě do Německa byla tisková konference, kde jsme se bavili o reakcích politické scény v České republice na tu moji aktivitu. A víceméně já jsem vždycky začínala tím, že se omlouvám všem lidem v Donbasu, kteří trpí kvůli České republice, že občané České republiky nejsou vláda České republiky. A že žádný slušný člověk, žádný slušný občan České republiky by nikdy nedopustil, aby dobrovolně financoval válku a terorismus, ale situace je taková, že i my jsme v podstatě rukojmí toho všeho a aktuálně nemáme moc na výběr, bohužel. Takže to je jedna část knihy, no a další část knihy je o tom, že tam popisuji soudní procesy, které nastartovaly vůči mojí osobě Piráti, respektive paní pirátka Richterová, místopředsedkyně Pirátů, paní Olga Richterová. A to je další absurdní záležitost, protože zhruba v roce 2015 měli Piráti v 5. bodě programu, že by upřednostňovali byty pro migranty. A vyšlo v té době v roce 2016 plus minus nějak článek na tzv. Pirátské pravdě. To byl server na sociálních sítích, který potom údajně se prezentoval jako parodický, ale kdo ví, jak to je. A tam se měla paní Richterová vyjádřit, že ano, že Piráti s tím souhlasí, že by chtěli přednostně byty migrantům, a s ohledem na to, že to plně korespondovalo s tím programem, tak já jsem nepochybovala, že tak to vyjádřila. Takže jsem tento její článek sdílela na svých sociálních sítích jako 100 000 lidí v České republice a napsala jsem k tomu jenom jedinou větu. Udělejte si názor sami, protože předpokládám, že každý člověk je natolik inteligentní, že ten úsudek vytvoří sám, není potřeba napovídat. No a paní Richterová mi napsala na Messenger, jestli bych ten článek mohla stáhnout, že údajně se takto nevyjádřila a že je to lež. Já teda v žádném případě neuznávám Piráty, ale na druhou stranu, co uznávám, je lidská slušnost a paní Richterová mi slušně požádala a já jsem jako ženě slušně vyhověla. Takže jsem říkala, dobře, třeba se takto úplně nevyjádřila, slušně požádala, ten článek jsem odstranila a tím jsem tu záležitost byla jako ukončenou. A najednou začaly chodit výhružené zprávy. Nemyslí si, že tím, že jsi to odstranila, že je konec, ty budeš platit 100 000. A pochopitelně jsem si pomyslela v té době, že sociální sítě jsou anonymní, tam plno hrdinů, že je plno svalovců, kteří se takto vyjadřují, takže v podstatě jsem to nějak jako nebrala vážně, ale opravdu mi přišlo trestní oznámení a já jsem musela na kriminální policii do Prahy se svým advokátem vysvětlovat, proč jsem ten článek sdílela, proč jsem ho odstranila a podobně. Ti policisté z toho byli absolutně znechucení, protože říkám, že neví, kde jim hlava stojí, že mají plno práce. A oni řeší rozmar nějakého prostě politického fracka, nedozrálého, který si neumí prostě samozřejmě své osobní mindráky řešit jinou formou než tím, že mají potřebu vyvolávat tyto iniciativy, které vedou k politickým soudním procesům. Takže jsem se vyjádřila k té věci na policii se svým advokátem a policie tam nezhledala, že by došlo k naplnění skutkové podstaty pro trestný čin. Načež zpátky jim to vrátil státní zástupce, tento bývalý Mach, pochopitelně iniciovali Piráty. No a toto se opakovalo všechno 3krát zhruba.
Policie to vrátila státnímu zástupci, státní zástupce policie, a takhle se to opakovalo, přehazovali se jako horký brambor a já jsem jezdila Ostrava, Praha, Ostrava, Praha, Ostrava, Praha, tam a zpátky, abych stále dokola. Já vám to chci vysvětlit, za co tady vyhazují peníze. Jo? Že tady nejsou peníze pro potřebné, ale to kraviny skutečně peníze jsou a čím se ty politici nebo politikaři zabývají. Takže toto se opakovalo v podstatě 3krát a nakonec to dopadlo tak, že neuspěla v té věci paní Richterová a dala to alespoň teda k občanskoprávnímu soudu, kde po mně požadovala 550 000 korun plus náklady na advokáta, soudní řízení a podobně, jako odškodné za tuto věc. Takže naprostá neskutečnost, no ale bohužel i toto je realita v České republice. No a po zhruba 4,5 letech soudních tahanic jsem ten soud logicky prohrála, protože samozřejmě, že pokud iniciují soudní proces politici, tak asi moc šancí nemáme, že jo, to je samozřejmě logické. Takže jsem zaplatila tady pokutu paní Richterové, teda poměrně nižší, než chtěla původně, ale jde o princip. Bohužel jsem musela zaplatit pokutu paní Richterové. No a aby toho nebylo málo, tak jsou vlastně teď aktuálně, když se dostali Piráti do vlády, kde už zase nejsou, protože byli vyhození, ale že byli, tak z pozice své moci chtěli vůči mě ještě uplatnit trošku tvrdší kroky, tak když neuspěla tehdy paní Richterová, tak to dali teďka k trestnímu soudu. A aktuálně si procházím trestním řízením, jehož 9. bod obsahuje, že jsem zavinila špatný volební výsledek Pirátů. Takže to jsou 4, za to nemůže jít neschopnost, nekompetence, ale za to můžu údajně já. Ano. Takže já chci poukázat na to, co všechno je tady možné a čemu čelíme. A co mě vede v konečném důsledku k tomu, že to chci změnit, i po tom všem, co si procházím, čím si procházím, si prožívám. A proč je nezbytné skutečně tady vybudovat první pronárodní, nebo ne první, už tady nějaké skupení jsou, a další pronárodní politické hnutí. Protože skutečně pokud se nesjednotíme a nevyužijeme těch zbraní, které mají oni se taky sjednotili a podvodem se dostali k moci, protože jako jednotlivci by neměli logicky šanci. Takže pokud toto neuděláme, tak nemáme šanci a nějakou budoucnost ani my. Takže teď aktuálně probíhá tady další soudní proces a není to jen ojedinělý soudní proces, protože já jsem se s ohledem na Bandera Party, která proběhla v Plzni, asi to všichni zaznamenali, že v Plzni byla Bandera Party před časem, a na základě svých osobních zkušeností z neonacisty z Donbasu jsem se vyjádřila, že bude potřeba denacifikovat Českou republiku. A na základě tohoto mého vyjádření na síti X intervenoval vůči mě žalobu bývalý ministr za KDU-ČSL pan Herman, který se paktuje se sudetoněmeckým Landsmannschaftem, protože tomu se toto moje vyjádření nelíbilo, patrně měl obavy, že by se jednalo možná i o jeho osobu. A v podstatě probíhá další soudní proces, on to sloučil tak do jednoho všechno, za to, že jsem se vyjádřila, že je potřeba denacifikovat Českou republiku. Takže já jsem u toho soudu, když jsem se dívala do očí tomu soudci, tak jsem říkala, ale já jsem neřekla, že chci nacifikaci České republiky. Já jsem řekla, že chci denacifikaci České republiky. A na to mám právo. Já tady vychovávám dítě jako miliony lidí v České republice a já tady v ulicích nechci to, co jsem viděla v Donbasu. Nechci. Ale bohužel už to tady máme, protože ti lidé, kteří tady utekli před válkou, to v roce 2014, 2015, 2016, tak teď se vyjadřují tak, že v podstatě to, před čím oni utekli, teď je v České republice a teď chtějí zase utíkat z České republiky. Až takto daleko jsme se tady dostali, protože vláda nekontrolovaně na území České republiky pouští v podstatě kohokoliv a hlavně ne, že nekontrolovaně, ale cíleně nekontrolovaně. To je potřeba zdůraznit, že to je všechno záměr tady toto, protože oni ohrožují vědomě bezpečnost České republiky. A tady vidíme, jak se vyjadřují teďka aktuálně třeba na tu otázku, že USA umožnili Ukrajině používat rakety dlouhého doletu s přímým zásahem hluboko na ruské území. A místo toho, aby to slušný člověk, morální člověk a politik ještě k tomu
odsoudil a řekl, ne, tady se musí vést mírová jednání, tady je třeba dialog, tady je třeba opravdu, abychom si nad tím sedli a vedli jednání s míru, tak oni nad tím tleskají na těch sociálních sítích, jásají, jak je to úžasné, že se budou vyvražďovat prostě další lidé v Rusku, to je prostě neskutečné. Takže v podstatě teď si procházím dalším soudním procesem, který mě zastupuje zde přítomný pan magistr Růžička, kterého tady chtěla přivítat mezi námi, protože na rozdíl třeba od jiných advokátů se nebál za mě postavit a celým tímto soudním procesem si prochází spolu se mnou, čemu samozřejmě děkuji, protože většina advokátních kanceláří, když slyšíme jméno Lisková, tak mi řekli, že bych jim mohla poškodit image. Takže pravda a informace, které nejsou nějakým způsobem přetvářeny k obrazu stávajícího režimu, může ničit image podnikatelů v České republice, bohužel. No, ta situace teď aktuálně asi není úplně růžová, myslím, že to sledujete všichni. Já teda osobně asi poprvé v životě skutečně bojím, že může nastat jako globální konflikt, protože je to něco šíleného, protože ani jedna, ani druhá strana nějak nechtějí dojít k nějakému jednání. Já bych řekla vlastně i z těch svých zkušeností, tak já v podstatě jsem neustále nálepkovaná jako proruská a podobně. Já můžu milionkrát vykládat, že nejsem ani pro ruská, ani pro americká, ani pro čínská, že jsem pro česká. Mě primárně zajímají zájmy České republiky. A to, že samozřejmě má zahraničí na nás vliv, to je logické. Samozřejmě každá země na světě ovlivňuje každou zemi, byť se to nezdá, tak i ta nejmenší země má samozřejmě nějaký vliv na to globální dění. Ale zásadní je to, že v podstatě opravdu se můžeme teď dostat do situace, kdy nám hrozí velké problémy, protože tady už nejde jenom o to, že někdo dal nějaký administrativní povolení, ale tady jde o to, že chtějí eskalovat válečný konflikt a jeho přechod do reálného válečného konfliktu v rámci celé Evropy, což je naprosto šílené. Takže toto je k mojí knize, já nebudu prozrazovat pikanterie, ty si můžete dočíst. Je tam spoustu pikantních záležitostí v té knize, které se vlastně v důsledku té mé aktivity v mém životě odehrávají. Některé jsou teda vrcholně nechutné, ale bohužel. Teď už to bylo tak, že jsem s tím asi musela dopředu počítat, ale s něčím takovým, třeba co se mi odehrávalo, tak jsem počítat nemohla, ale naštěstí teda mám skutečně rodinu, která se mě vždycky postavila a to mi v životě hodně pomáhá, protože bez podpory rodiny bych asi nemohla takto fungovat. Já bych teď asi tak trošku představila politické hnutí Nezlomí a co mě vedlo k tomu, že jsem se rozhodla založit politické hnutí Nezlomí. Já jsem s tou myšlenkou samozřejmě účastnice politického života koketovala poměrně dlouho, ale nikdy jsem nebyla nějak úplně přesvědčená, když třeba mě někdo nabízel a mě kandidovala, tak jsem to úplně necítila, protože pořád nebyla taková ta doba, kdy jsem prostě měla opravdu jako hluboký pocit, že to k něčemu bude, ale teď, když vidím tu situaci, v které se nacházíme, tak v podstatě jsem došla do bodu, že tady ani nic jiného nezbývá. Opravdu my musíme jezdit za těma lidma, tady jezdíme za váma, my se musíme sjednocovat i mimo ty sociální sítě, to je velice zásadní, protože spousta těch lidí v podstatě na těch sociálních sítích fungují tak nějak jako, že jako ano, oni chtějí tu změnu, ale v podstatě pak, když jde na lámaní chleba a mají skutečně udělat třeba jenom drobnost, třeba jenom podepsat petiční akt, jo, tak s tím mají problém a hlavně tady teď vrcholí takový strach. Já to slyším kolem sebe neustále, že se lidi strašně bojí. Strašně se bojí, protože já jsem třeba takový odstrašující příklad pro ně. Jo. A jsem přesvědčená o tom, že ty soudní procesy, kterými si vlastně procházím já, jsou přesně třeba i za tímto účelem. Protože já mám nějaké dosahy na těch sociálních sítích, které jsou zrovna malé. No a teď poslední příspěvek, co jsem tam dávala, tak vlastně mám 1 700 000 zhlédnutí na Reelsu, což je poměrně hodně. A s ohledem na tady tyto skutečnosti v podstatě je potřeba
aby když se někdo jako já, kultivovaný slušně, bez invektiv samozřejmě, ale vyhraňuje se drsně proti stávající garnituře, tak je potřeba vám všem ostatním ukázat, že takhle ne, že cesta nevede. A proto vlastně jsou i ty soudní procesy medializované, abyste viděli, čím vším si člověk třeba prochází, když má odlišný politický názor, na který údajně máme v demokratickém systému právo, ale to bychom museli v demokratickém systému žít. Takže já se vlastně v podstatě nedivím, že spousta lidí má třeba obavu se zapojit, anebo se třeba prezentovat veřejně s nějakým svým názorem, protože většina lidí jsou v tom kolosu toho systému, mají ty hypotéky, musí se o to rodinu postarat a bojí se. A teď, když vidí, že já se třeba 5 roků tahám po soudech úplně za s proměnutím blbost a v podstatě za to, co jsem ani neudělala, protože jsem ty paní Richterové vyhověla v podstatě a ten soudní proces neměl ani opodstatnění, tak tady toto všechno vede k tomu, že mají lidé strach a teď už ohledem na to, že nejsou ani ty výsledky, protože samozřejmě, když lidé mají strach, nezapojují se, tak nejsou výsledky, to je logické. A jsme v začarovaném kruhu. A když nejsou ty výsledky, tak dokonce tady začíná už panovat taková apatie. No? Ale to je všechno pochopitelný záměr, to je potřeba. Znekutit lidi, odradit, zastrašivě a to je všechno. A ještě vytvořit vlastně mezi náma vzájemnou nenávist, třeba vůči náma a vůči Ukrajincům. Já jsem říkala opakovaně, že mi nevadí žádný národ na světě, protože nemám důvod, aby mi vadil nějaký národ na světě, protože to zlo nečiní národy, ale administrativa. Administrativa Spojených států, Británie, Francie, česká administrativa Evropské unie, to jsou všechno viníci, ale ne Ukrajinec, Rus, Čech, Polák, Francouz. Protože já, když cestuju třeba po světě, tak já jsem žádnou nenávist nikdy, a to jsme měli třeba rozličné názory mezi těma lidma, nezaznamenala. Já jsem viděla toleranci, pokoru a slušnost. Možná jsem měla štěstí, ale skutečně jsem se nepotkala nikde v žádné zemi s tím, že by na základě toho, že jsem z jiného státu a že mám třeba jiné politické nastavení a bavili jsme se o té politické situaci třeba s těma lidma, takže když měli odlišný názor, takže by měli potřebu se mnou nějak bojovat. Ne. Většinou ta reakce byla taková, aha, v pořádku, vy to vidíte takhle, my takhle to nevadí, to je v pohodě. Protože takhle to má fungovat. Jenomže když to takto fungovalo, tak samozřejmě zbrojařský průmysl neexistuje, nejsou války a zvítězil zdravý rozum a to nikdo nechce z těchto lidí. Ani Zelenský to v podstatě nechce, protože jejich existence je založena na tom válečném konfliktu a v případě, že válečný konflikt skončí, tak skončí samozřejmě i éra Zelenského. Takže toto mě iniciovalo k založení vlastního politického subjektu, který jsem nazvala Nezlomný. Já vlastně tady tomto všem, v tom kolosu funguji od roku 2016 a byla řada situací, která by asi spoustu lidí zlomila. A mě to prostě nezlomilo, mě to možná naumilo trošku, ale pak se to vrátilo zpátky, protože samozřejmě jsem jenom člověk, že jo, takže i já mám své city a své potřeby a podobně, které mi tady tyto všechny aktivity docela hodně omezují, ale v podstatě vždycky, když někdo vyvolal vůči mě něco takového, tak chvilku jsem z toho byla samozřejmě smutná, protože jsem si říkala, pane Bože, další problémy, jo, a samozřejmě to likviduje třeba i podnikání, protože jestliže jste třeba hlavní zpráva před celou obrazovku jako dezinformátorka, tak spousta lidí, s kterými dodnes máme výborné partnerské vztahy, třeba v rámci spolupráce, tak už by dneska nepodepíšou třeba smlouvu o spolupráci, protože se bojí. Že já vás mám rád, je proti vám nic nemám, ale nezlobte se, já mám rodinu a já ho prostě nepodepíšu. A to je všechno cílem samozřejmě toho systému, protože on potřebuje likvidovat lidi, kteří jsou iniciativní, kteří se nebojí, kteří překonávají postupně ty překážky. A já bych chtěla všechny motivovat k tomu, že ano, není tady zrovna dobře, ale uvědomíme si všichni, že může být daleko hůř. A jestli se všichni teďka nespamatujeme a nezarveme a prostě nespojíme se, nesjednotíme se, neupozorníme do svoje ego, které ničí všechno důležité v životě, a nejenom v našem soukromí, ale samozřejmě teď vlastně i v tom politickém směru mám na mysli, tak jestli se nespamatujeme v tomto směru, tak český národ v podstatě nemá moc budoucnost, já to moc nevidím. Jo? Protože je tady řada politických subjektů, které jsem třeba i v minulosti, já nebudu jmenovat, já nepotřebuji nějak dehonestovat, ale oslovila, jestli bychom třeba mohli spolupracovat, mohli jsme rozvinout třeba ty aktivity společně a jsou tam
lidé, kteří třeba mají strach, jo, abych náhodou třeba já neoslovila opět lidí víc než on, jo. A když jsem tady toto všechno poznala, to pozadí té vlastenecké scény, tak mě to docela znechutilo. A říkala jsem to si, tak jako, jestliže teďka tam máme tyhle ty nekompetentní idioty u moci, tak teďka pardon, ale tito lidé, kteří nechtějí spolupracovat, se chovají úplně stejně a budou stejně poplatní tomu systému, protože opravdu dokazují to, že nemají zájem o reálné změny, ale jenom opět o tu funkci a o ty výhody z toho vyplývající. A tímto způsobem se daleko nedostaneme. Takže jsem teď vlastně ve fázi, kdy nám chybí už pár podpisů pro to, abychom na ministerstvo předložili politické hnutí Nezlomí. Já se vrátím k tomu názvu, já jsem trošku odbočila. Nezlomí jsem zvolila záměrně, protože je potřeba teď nebo nikdy, nenechat se zlomit. A ten název obsahuje taky nezlo. A zlá kolem nás je víc než dost. A je potřeba stavit se zlu a nenechat se zlomit. A proto mi tento název dává skutečně logiku a vzniklo tady, doufám, Nezlomí. Já vám řeknu něco málo programu. My ho samozřejmě ještě inovujeme, ale je tady nějakých základních pár bodů programu, které bych vám chtěla teď tady sdělit. A kdybyste měli třeba kdokoliv nějaký nápad nebo cokoliv, tak adresa www.hnutinezlomí.cz pište. Rádi budeme spolupracovat s každým, kdo bude mít chuť a bude se chtít zapojit. Já považuji jako zásadní, protože veškeré ty problémy, které tady jsou, mají nějakého viníka, mají nějaký původ. Takže já považuji jako zásadní vystoupení z Evropské unie, ne rekonstrukci, to je nereálné. Jako si někdo říká, že musíme reformovat a rekonstruovat Evropskou unii, tak to většinou říkají před volbami proto, aby si obhájili, že tam chtějí kandidovat. Jo? Ale víceméně tady toto je opravdu věc, která nemá s realitou nic společného. Takže vystoupení z Evropské unie, z NATO, z OSN a z WHO. Protože všechny tyto národní organizace výrazně ovlivňují životy lidí a výrazně ovlivňují negativním způsobem. Já si myslím, že třeba v covidové době spousta lidí třeba z neznalosti nebo ze strachu podlehlo a vůbec si neuvědomili, že vlastně z ústavy máme ústavní práva a vlastně z ústavy má každý dospělý člověk, každý rodič za své dítě nějakou zodpovědnost a může si se svým zdravím zacházet, jak on uzná za vhodné. Nemůže vám to žádný stát nařizovat, žádná organizace WHO a podobně, na to nemají žádné právo. A já jsem viděla jen málo lidí, kteří by třeba dokázali v tom období se tomu nějakým způsobem vzepřít. Jako samozřejmě byli jsme tady, ano, a taky jsme se potýkali s problémy, že jsme nenosili roušky, nechali jsme se očkovat a věděli jsme, že to je prostě všechno blábol, že to je nesmysl a že to je globální fake a podvod. Ale zase spousta lidí řeklo, no dobře, ale takhle jsou nějaké zákony, a říkám, a ty znáš ty zákony, a ty znáš svoje práva. A spousta lidí vůbec nevědělo, že oni měli právo se proti tomu postavit. Protože tady je ústava, která stále, pokládám, ještě je platná, tak doufám, když se k ní chovají stávající politici jako k cáru papíru, ale to neznamená, že člověk by se neměl na svá práva odvolávat a stát si za nimi. Takže to je jedna záležitost, abychom nebyli pod destruktivním vlivem, jako Česká republika. Co je dále důležité, co považuji za hodně podstatné, tak je zachování české měny. To je hodně důležité. Možná jste si všimli, že ještě před odchodem této destruktivní vlády, tohoto zločineckého gangu Fialy, tak se snaží maximálně o to, aby zavedli euro. Neustále o tom mluví, dokonce se vyjadřují, že klidně budou nocovat ve sněmovně, hlavně, aby to stihli do té doby, protože oni cítí, že se blíží jejich konec, protože 2% důvěry není zrovna dobré vysvědčení. A 17% lidí si v České republice, pouze 17% si myslí, že Česká republika směřuje správným směrem, což je taky hodně špatné. Takže oni si asi dobře uvědomují, že prostě jim už zvoní hrana a potřebují tyto záležitosti destruktivního charakteru dokonat ještě do té doby, než v podstatě půjdou. A než to převezme někdo jiný, když si nemyslím, upřímně řečeno, že by byl třeba Babišova vláda nějaká výhra, to si skutečně nemyslím. Jako mě úplně nejvíc mrzí ta naivita těch lidí, si skutečně myslí, že pan Babiš nás spasí. Pro Boha,
jako je pan Babiš charismatický člověk, jako je s tím sranda, samozřejmě to ano, že sledujete na sociálních sítích, jak si dělá palačinky, tak mladí by řekli, že je to cool pro boha lidi, ale ten člověk je nemilý to samé, co jako Lara Fialy. Jestli si skutečně někdo myslí, že on nás zachrání, že ano nás zachrání, nezachrání, určitě ne a nemají to ani v plánu. Takže zachování české měny je velice důležité. Podpora tradiční rodiny a vlasteneckých hodnot. To dnes úplně zmizelo. Děti se začínají učit ve školách nějakou novodobou historii. Začínají se učit dokonce o genderu. Já si myslím, že pro zdravý vývoj, duševní vývoj, především dítěte, by mělo být dítě zcela jiné starosti a neřešit to, jestli půjde na holčičí záchod dneska na klučičí, anebo na ten třetí, protože se ráno probudí s tím, že neví, co je. My se potom divíme, že v důsledku toho, že se takto nezodpovědně chovají někteří rodiče k dětem, a dokonce já slyším kolem sebe, že je nechají, až si v určitém věku vyberou pohlaví, tak se potom divíme, že tady stoupá nárůst sebevražd o 30%, a to minimálně. To je samozřejmě číslo, které je uveřejněno, realita může být mnohem vyšší. Když ty děti v podstatě nemají nějaké mantinely při té výchově a nejsou vedeny nějakým zdravým způsobem. Já nejsem nenávistná vůči homosexuální menšině, doufám teda stále menšině, ale v podstatě nemůže tato záležitost být preferována a nám věčně dávána jako vzor a něco, co musíme uctívat. My to nemusíme uctívat. My to můžeme tolerovat, protože se máme vzájemně tolerovat a já tvrdím, ať si žije každý podle svého, hlavně, že je šťastný, já to lidem přeju, ale není potřeba se tímto nehorazným způsobem prezentovat třeba na Pride a podobně, když kolem toho průvodu chodí třeba matky s dětma. Mi to přijde naprosto nezodpovědné a já jako politik bych tady toto určitě nikdy nedovolila. Takže tradiční rodina je zásadní. Teď je tady otázka Green Dealu. Já si myslím, že nebudu dlouhosáhle hovořit o Green Dealu. Všichni víme, že zásadní podstatou Green Dealu je destrukce všeho, co má na planetě nějakou hodnotu. To znamená fauny, flory, lidstva, čistého životního prostředí. Green Deal nemá jedinou pozitivní věc. Ne. Takže určitě bych s Green Dealem vůbec neoperovala. Já si myslím, že je dobré třeba i propojit českou politiku s tou slovenskou zpátky. Obě země jsme malé a je potřeba se zase jako bratři spojit a určité třeba zásadní věci spolu koordinovat a pomáhat si navzájem. Tyto národy byly dlouhá léta vzájemně rozeštvávány účelově, pochopitelně, protože rozdíl a panuj, to je samozřejmě to, co v politice je velice důležité. Takže já si myslím, že bychom měli intenzivně propojit tu spolupráci a to též vidím i s Ruskem. Já teď nemám na mysli lézt někomu do pozadí, v žádném případě, pardon, ale na druhou stranu si myslím, že jsme jako úplně zcela záměrně ztratili největšího partnera, co se týká ekonomiky, a to je Rusko. A všichni vidíme, jak to dopadlo, jako jo, že prostě opravdu Česko vede tato vláda do chudoby a plyn bereme za 100násobně, jako mnohonásobně dražší ceny úplně zbytečně na okolo přes okolní státy třeba. Přitom je stejně ruský, jo. To je, ale je ideologicky očištěný. To je v pořádku, to se vyplatí, to je potřeba. Takže navázat spolupráci vidím jako velice podstatné na nějaké úrovni, kde bychom skutečně byli stále suverénním státem. Já třeba v rámci těch válečných konfliktů teďka by se tomu stavěla neutrálně. To není naše válka. A není pravda, že za naši svobodu bojují Ukrajinci, to všechno lež, samozřejmě to víme, jo. Takže já bych se k tomu stavěla velice neutrálně a rozhodně bych se nepřiklánila ani na jednu, ani na druhou stranu, ať si to vyřeší ty státy mezi sebou a my bychom měli primárně usilovat o to, aby naše země byla bezpečná a to je, si myslím, hlavní úkol každého politika a žádný z těch politiků, ani jeden jediný, který tam aktuálně je a i když se tváří třeba jako opozice, tak se k tomu takto zodpovědně nestaví. Já jsem například sledovala hodně předvolební kampaň do Evropského parlamentu a sledovala jsem retoriku všech těch aktérů a všichni ti, kteří se vlastně prezentovali jako my jsme opozice oproti té stávající vládě, tak do jednoho všichni řekli, že je Rusko agresor. Úplně všichni. Ale Rusko v tomto konfliktu není agresor. Rusko neinicioval v roce 2014 válku na východě Ukrajiny a byť se nám některé postupy Ruska nemusí líbit, můžeme na to mít odlišný názor. A tak se ptám na jednu věc. A jak by to vypadalo dál?
Dobře, Rusko by tam nezasáhlo, tak by ta válka byla do roku 2030, 40, 50, nebo jako, jak by to vypadalo dál. Já popisuju samozřejmě podstatu toho válečného konfliktu i tu návaznost na ty nadnárodní korporace, které v tom hrají samozřejmě dost velkou úlohu, jak to popisuju v několika kapitolách velice srozumitelně ve své knize. Protože v podstatě logicky je to všechno jenom business. A my nemáme zapotřebí se tady toho účastnit. Takže neutralita a v podstatě suverenita státu je potřeba a měli bychom se zase tady tomuto trendu navrátit, protože od roku 89 jenom ztrácíme. A bohužel, jako teď ta situace je naprosto šílená. Deukrajinizace a denacifikace České republiky neznamená, že bychom měli vyhazovat rodiny Ukrajinců, které tady jsou 10-20 let a víc. Pracují, mají tady své zázemí, nikomu tady neubližují, ale měli bychom se v této záležitosti deukrajinizace a denacifikace zaměřit na ty příchozí od roku 2022, protože to je problém. Obrovský nárůst kriminality, minimálně o 45% uvádí studie a průzkumy ze strany těchto Ukrajinců, je naprostá šílenost na našem území. Každý 9. občan Prahy je aktuálně údajně Ukrajinec. Což je taky šílené. A já to teda nechci stavit do toho, že bych měla nějakou nenávist vůči tomu národu, ale vůči určitým lidem z toho národa, kteří nám tady působí tady tyto záležitosti, tak bychom se postavit rozhodně měli, ale na to je úplně tak, my jsme tady doma. Oni jsou tady na návštěvě, měli by se chovat jako hosté, kteří jsou nadstandardně hoštěni a oproti českým občanům teda chodí nadstandardně. A já tady tu úctu, respekt a nějaké poděkování z jejich strany nevidím. Takže si myslím, že i to je otázka a bude to otázka k řešení tady toto. Já jsem zmínila obnovení diplomatických obchodních partnerských vztahů s Ruskem, to samozřejmě vyplývá z logiky toho, co jsem před chvilkou uvedla. Potravinová a energetická soběstačnost, to je kapitola další. To, co tady přichází, jaké potraviny a jaká kvalita těch potravin, tak to je taky katastrofa. Když to srovnáte s Rakouskem, s Německem, tak ty by takové jídlo nikdy nejedli. Ale Česká republika se holt stala opět díky politikům, kteří nejsou schopní manažeři a neumí si vyřešit zásadní otázky a neumí ani lobovat za tu zemi. Protože tady vidíte přesně, že z toho vyplývá ta nekompetence. Já pracuji v managementu 15 let a jsem schopná si vyjednat nějaké podmínky v rámci své profese. A přesně tyto lidé, kteří mají v nějakém segmentu nějakou zkušenost, tak by potom měli fungovat v politice. Tak to ale není. Na různá ministerstva se dostávají lidé, kteří nemají svým oborem, svým segmentem absolutně nejmenší povědomí a zkušenost, ale mají spoustu poradců, protože pochopitelně, že se to nabízí, že jo, proč by dalších 50-60 lidí nemohlo v okolí toho ministra fungovat, když to všechno známí kamarádi, rodina a podobně. A tímto způsobem vlastně fungují ministerstva, takže od stolu tam rozhodují lidé, kteří jsou úplně stejně nekompetentní a potom podle toho to tady vypadá. Tam by se dají samozřejmě ušetřit ohromné miliardy korun za tyto lidi, protože to je zbytečné, tady to všechno. Zrušení neomezené bezletové zóny nad územím České republiky. Já nevím, jestli si toho vědomí, že máme naprosto neomezenou bezletovou zónu v České republice a co to všechno způsobuje a v jaké situaci se nacházíme díky tady tomuto. Takže to je dost podstatné taky. Pomáhá primárně vždy občanům České republiky a teprve potom, v případě, jsou nějaké přebytky, tak pomáhá dál. Aktuální situace je taková, že stávající vláda, ale i ty předchozí vlády měly ty tendence, a tady je to naprosto extrém z Vazulky, tak pomáhají té Ukrajině naprosto nehorázným způsobem na úkor občanů České republiky. A logicky jsou lidi z toho znechucení a pak jsou tady ty protesty proti nim a podobně, ale má to se opodstatnění, protože občané České republiky pro každého politika měli být na prvním místě. Zrušení všech politických neziskových organizací. To je podstatné. Já například, když nastoupila dcera na gymnázium, v té době základní školy to nebylo úplně takhle, ale na tom gymnáziu se začalo hodně rozmáhat, tak jsem zašla do školy a řekla jsem tak. A moje dcera se nikdy nezúčastní, to máte písemně, žádné aktivity, žádné neziskové politické organizace. A je jedno, jestli jsou pejsci, kočičky, stromečky, anebo jestli budete vykládat, že klukům, že je fajn být gejové a holkám, že být lesby, protože tohle se přesně odehrává v těch školách.
Škola to respektovala, vzala jsem si dceru vždycky ze školy a to je přístup, který by měli zaujmout rodiče, kteří na to mají stejný názor. My jsme rodiče a nemůže suplovat stát v naší výchovu našich dětí, neexistuje v žádném případě. A jestliže tyto politické neziskové organizace působí v těch školách a oni působí, protože nemáme apolitické školství, což je dalším bodem programu, že je potřeba zasadit se o to, aby školy nebyly politizovány a měli jsme apolitické vzdělávací ústavy. Protože potom se tady vychováváme nějaké budoucí kádry, kteří v podstatě mají ten proživný názor, protože jim to zabezpečí do budoucna pohodlný život, ale ztrácíme tím osobnosti, které hold bohužel, ano, budou riskovat tím, co řeknou, ale stanou se z těch lidí skutečné osobnosti a škola má dávat předpoklady pro takovou výchovu dětí. To je hodně důležité. Takže to je další bod programu a politické školství a zrušení neziskových politických organizací. Svrchovanost České ústavy nad diskriminujícími zahraničními smlouvami. To je taky velký problém, protože v podstatě, jak už jsem uvedla v prvním bodě, tak nás ty nadnárodní organizace převálcovávají s tím, co můžeme nebo nemůžeme, ale stále by měla platit, nebo měly by platit zákony prvé řady České republiky a teprve potom jsme se měli orientovat v těch ostatních, ale naše země, naše pravidla, tak by to prostě mělo být a měli bychom se nechávat ovlivňovat ať už západem, anebo východem, nebo kýmkoliv. A opět se zpátky vracíme okruhem k té suverenitě státu. Určitě bych se nebála uzákonit zákaz LGBTQ propagandy. Protože už jenom to, že něco propaganda je špatně. To neznamená, že kdybychom měli uzákonit zákaz LGBTQ propagandy, že by nemohli v České republice svobodně žít lidé, kteří mají orientaci. To je naprosto v pořádku. A měli bychom se vzájemně tolerovat, respektovat, to je taky v pořádku. Ale propaganda tohoto směru je destruktivní, opět to souvisí se zdravým vývojem dětí, protože já si, nebo jsem o tom přesvědčena, že dítě má mít skutečně vzor v tradiční rodině a máme samozřejmě tady nějakou přírodu, nějakou biologii, je tady matka, otec, matka je žena, otec je muž, pak je tady dítě nebo děti a přesto nejde vlak. Jako neexistuje to, co se teďka děje na západě, abychom si pouštěli do naší země, protože je to naprosto šílené. A to zase vede potom k tomu, že ty děti vlastně v podstatě nevědí. Oni v určitém věku, když se dostanou do puberty, tak oni skutečně neví, čí jsou. A pak se stávají tragédie, protože to dítě není ukotvené. Ono v podstatě teď, když vidíme například Pirát Pexa, to popisuje ve své knize, se vyjádřil vlastně svého času, když kandidoval do parlamentních voleb, že bychom neměli vlastně vůbec říkat, že jsme občané České republiky. Proč? On chce, abychom říkali, že jsme euroobčané. To znamená, že oni vlastně válcují a drtí tu národní identitu těch jednotlivých národů, tu specifikaci a to, co nás vlastně jako národ dělá jedinečným a to, čím jsme úžasní, třeba pro ostatní státy, tak to oni slévají něco neviditelného, takovou šedou zónu a všichni bychom měli být euroobčané a s tím já v žádném případě nesouhlasím. Já jsem hrdá občanka České republiky, miluji svou zemi. A nehodlám se nikde stěhovat a nikde utíkat před problémy. Je potřeba si ty problémy vyřešit ve vlastní zemi, protože já teď často slyším na besedách, když jezdím po republice, že mi říkají, no, my už jsme řekli našim dětem, a děti utečou. To je hrozné, že? My jsme se dostali do stádia, kdy rodiče radí, já jim rozumím, jo? Ale na druhou stranu je všude chleba o dvou burkách. Jako nikde to nebude být jednoduché, nikdo na ně nečeká. Spousta lidí, když jsem vlastně 2016, 2017, 2018 jezdila na Donbas, tak by psali, prosím vás, paní Lisko, nemohla byste mě dostat do toho Ruska, vy tam máte ty styky, jo? A já jsem říkala, co po mně jako konkrétně chcete? No, abych tam začal znovu. A já říkám, no, ale jak mám pomoct? Jako, já vám nedám 10 milionů na účet, abyste mohli začít někde znovu. Vy přijďte do země jako cizinec a jedno je to Rusko, anebo je to Německo nebo Francie a do té země přijete jako cizinec a musíte si vybudovat nějaké zázemí sám. Nikdo na vás nečeká, nikdo vám nedá na standardní sociální dávky, jako dáváme my Ukrajincům. V tom jsme naprosto jako absolutně výjimečná země. A v podstatě ta situace je vůči Ukrajincům a České republice jenom tady, ale nikdy ve světě tak to nefunguje. Takže, jak říkám, všude je chleba o dvou kurkách, nikdy to není jednoduché. A je potřeba si naše problémy v naší zemi
vyřídit a zařídit to tak, aby děti tady měly budoucnost v bezpečné zemi, v bezpečném státě, bez nějaké propagandy. Jakýkoliv propagandy. Ani pro ruské, ani pro americké. Já jsem odpůrce veškeré propagandy, protože politika není černobílá. A není to v žádném případě tak, že Rusko je to nejhodnější, Amerika je ta nejšpatnější. Tady fungují nějaké globalistické úhly, které vlastně globalisté, kteří vlastně vždycky mezi sebou se nakonec dohodnou. A rozhodně to není tak, že by někdo někoho spasil, jestli si myslí někdo, že tím, že si vyvěsí ruskou vlajku na Facebook, takže to vidí Putina, že nás přijde zachránit, nepřijede. My jsme díky této vládě skutečně jedním z hlavních nepřátel Ruské federace. Nedávno se Putin vyjádřil, že to nevztahuje na občany České republiky. On jasně řekl, já nemám nic proti občanům České republiky, protože logicky tajné služby sledují tu situaci tady a oni vidí to napětí tady, oni vidí tu eskalaci těch problémů, oni vidí, že nenávidíme tu vládu, protože to je zločinecký gang. A v podstatě on se vyjádřil z toho důvodu takto, že nemá nic proti občanům a proto jsme byli i na seznamu těch zemí, které mohou požádat o politický azyl v Rusku na určitou dobu. Česká republika tam je, Slovensko tam třeba nebylo, Česká republika ano. Takže tady je vidět, že jak říkají třeba teď aktuálně politici vlády Fialy, Rusko nás nenávidí, ne. Mě Rusko nemá důvod nenávidět ani vás. Jestli Rusko někoho nenávidí, někoho opovrhuje, tak je to tato vláda. Ale tato vláda nejsme my. A já jsem ráda, že třeba prezident Putin odlišil tyto dvě věci a že se nemusíme cítit díky této vládě jako nepřátelé země, vůči které nemáme vůbec žádný důvod být nepřátelé. Vzájemně samozřejmě. Další, vlastně apolitizace vzdělávací ústavu jsem říkala a dalším důležitým bodem, který bych určitě zavedla, je trestní zodpovědnost politiků. To vidíme jako zásadní věc. Protože jestliže vy něco způsobíte nějakou škodu v nějaké firmě, ať už jako zaměstnanec, anebo jako podnikatel, tak vždycky za to nesete plnou zodpovědnost. A já nevidím důvod, my si politiky platíme z našich daní, oni jsou naši zaměstnanci, a já nevidím nejmenší důvod, proč by se neměli ke své profesi, ke své práci stavět taky zodpovědně a nést plnou zodpovědnost. Takže to vidím jako zásadní věc a budu ráda, když se potom spojíme s dalšími pronárodními subjekty a neříkám, že na všech bodech programu, ale minimálně na těch zásadních bodech programu, včetně tady tohoto bodu se shodneme. Takže to je k programu Hnutí Nezlomní. Já vidím, že tady kolik podpisové archy, moc děkuji, jsem moc ráda, že podporujete Hnutí Nezlomní a doufám, že to nebude takto i do budoucna. Budeme se o to snažit. No a já bych dneska předala slovo vám a vám, jestli budete mít třeba nějaké otázky na mě. Určitě. Já bych jenom měl jeden takový osobní dotaz, než začnou tady dotazy od ostatních. V poslední době se mi zdá, že těch stran nových nebo těch hnutí vzniká právě že hodně a já mám takový pocit, že to spíš jako drobí tu sílu. Já mám jenom takovou věc, že by tyhle nový subjekty spíš neměly mít ty ambice jít třeba do toho parlamentu, ale působit jako komunikátor mezi jednotlivými stranami a smelovátor, když to řeknu. Smelovat to a vytvořit tu jednu společnou sílu, frontu s tím tahem proti tyhle současné vládě. Tak jak tahle současná koalice to udělala vlastně proti Babišovi, že anti-Babiš, to byl jediný jejich program, anti-Babiš, tak udělat něco prostě proti Fialovi. To je zajímavá myšlenka a já upřímně řečeno ji docela často třeba slýchávám, že se něco to robí. Já se chci zeptat, tady vzniklo možná, teď aktuálně tady je možná 174 politických subjektů v celé České republice a já se ptám, co dokázali? Odpovězte mi, co dokázali a co dokázali ti stávající, kteří se tváří jako pronárodní. Nic. Můj názor je ten, že musíme začít znovu s čistým štítem.
odprostit se od těch prospěchářů, kteří tady aktuálně jsou a tváří se jako pronárodní politici, ale když se podíváte na hlasování těch jednotlivých stran, tak pronárodní vůbec nejsou. A já si rozhodně nemůžu představit sama sebe v roli nějakého milovače mezi národem a mezi těmito lidma, když nemají moji důvěru. A protože nemají moji důvěru, tak tady vzniká nový politický subjekt, za který budu já plně zodpovědná. Já se budu dívat vám všem do očí a já jsem proto, aby já měla trestní zodpovědnost. Já s tím nemám nejmenší problém, a naopak to požaduju. Ale pokud se tady nestane něco takového, že si prostě postavíme vlastní pronárodní scénu, co se týká politiky, tak se tady nezmění vůbec nic. Protože SPD vyhovuje, že je v opozici. Dlouhá léta je v opozici a vyhovuje to. Já nepovažuji SPD vůbec za pronárodní scénu. Absolutně ne. Protože když se podíváte, jak hlasují a jak potom komunikují s veřejností, tak to jsou z velké části dvě rozlišné věci. A jestli mi třeba tady vyjmenujete nějaké pronárodní politické subjekty stávající, kteří jsou skutečně pronárodní, já totiž opravdu žádný, možná, že jsem něco opomenula, ty to myslím vážně, si nedělám legraci. Jako třeba podle vás, kdo je pronárodní, protože mě to zajímalo. Jako, protože třeba například hnutí pro, se vyjádřilo, že je potřeba opakovaně pan Vacek zůstat v NATO, že na to jsou naši ochránci. Pak tady máme nějaké motoristy, kteří se vyjádřili úplně stejným způsobem. Zachovujeme si Evropskou unii, potřebujeme NATO, na to jsou naši ochránci. Pan Turek říkal opakovaně, Rusko je ten nepřítel, máme to NATO, buďme za to vděční, buďme to rádi. Podívejte se na jejich vyjádření. Já jsem pro vystoupení z Evropské unie a z NATO. S kým se tady máme teda spolčovat? Kdo je tady pro národní? Kdo chce suverenitu našeho národa? Aliance národních sil a národní demokracie. V pořádku, s národní demokracií spolupracujeme, s tou jednáme, s panem Sedláčkem. Já s ním dělám i docela často rozhovory na svobodné televizi. Ano, pochopitelně. A dál? Aliance národních sil. Ano, a dál? Paní Konečná opakovaně řekla, že Rusko je nepřítel, že Rusko je agresor. Máte pocit, že je to dobře? Jako já, podívejte se, já beru to, že politika je o kompromisu. Vůbec nemám nic proti stačilo. V žádném případě, ale na druhou stranu ty kompromisy musí vždycky dávat smysl. Já se taky nebudu ze 100%, když budu jednat s nějakými partnery, stát úplně ze 100% za vším a říkám neustupím. To nejde. To nejde ani v manželství a to nejde ani, když jste s někým partner třeba v práci nebo v politice. Vždycky musíte dojít nějakému kompromisu. Ale ten kompromis musí dávat tu podstatu toho, že to bude skutečně pro Českou republiku dobré. A já nebudu říkat v médiích jenom proto, aby neztratila nějaké body, že Rusko je agresor, když to nemyslím. A když jsem v Donbasu viděla úplně něco jiného. Já jsem viděla, kdo inicioval tu válku, vlastně v podstatě tam se na to podílí Kanada, podílí se na to Velká Británie, podílí se na to Spojené státy, aktuálně hodně Francie, Velká Británie. Takže já si myslím, že je potřeba, když je někdo skutečný agresor, tak to veřejně říct, kdo je agresor. Ale nebudu jenom z toho, že z toho vyplývají nějaké výhody a potřebuji někde kandidovat, potřebuji se někde dostat, říkají to všichni, a to já řeknu taky. Ne, to není můj způsob přemýšlení a takto se chovat nikdy nebudu. Prosím. Já bych navázal. Moment. Já to ukřičím, Jirko. Ne, tady nejdu. Já bych navázal na moderátora. Já když jste začala přednášet ten váš program, tak jsem chvíli myslel, že poslouchám paní Vítovou z Aliance národních sil. A Aliance národních sil je etablovaná už kolik? 2018, to je 6 let a jejich volební výsledky se pohybují pořád 0,05. Asi tak, to je bez urážky. A já jsem tady tuhle debatu vedl s paní Vítovou, vycházíme spolu velice dobře, už tady byla u nás dvakrát. A vždycky, když mě ví, jak už se směje protože jsem říkal, není lepší se spojovat. A vy jste teď tady přišla zase s něčím novým, ale říkám, ten program jak kdyby kopíroval Alianci národních sil, který si sice vážím, ale je naprosto neúspěšný. To ještě můžu jednu otázku. Druhá otázka byla, když jste mluvila ještě o tom období 2016-2015, tak jste se zmínila, že jste tady oslovila ty strany ohledně té Doněcké republiky a těch věcí kolem toho.
a že jste nenašla žádnou odezvu. Mě by zajímalo právě třeba komunisti, jak se k tomu postavili. To je asi všechno. Já odpovím teda postupně, tak to jsem ráda, že vlastně, protože já ten program jsem tvořila intuitivně na základě toho, jak to cítím. Já jsem si skutečně nepročítala programy jiných stran, protože jsem k tomu za prvé neměla důvod a za druhé jsem vycházela z té situace. Prostě viděla jsem, co se tady odehrává, napsala jsem si, co je potřeba, jak to vnímám já, pak jsme to probrali s kolegy a došli jsme k tomuto závěru. Já věřím tomu, že nejen Aliance, že spousta rozumných stran bude mít totožný program jako my a já bych byla šťastná, kdyby to tak bylo. Protože s tímto totožným viděním světa můžeme samozřejmě dojít k nějaké smysluplné spolupráci. Takže to je k programu. A co se týká těch komunistů, tak ano, já jsem oslovila tehdy pana Ondráčka, pana komunistu Ondráčka, který taky letal na Donbas, po mých návštěvách občas, tam projít po červeném koberci, ale i ten mi řekl, že mi pomoct nemůže. A dokonce jsem ho oslovila i když jsem aktivizovala v České republice, připravovala jsem výstavu padlých andělů, to jsou děti, které byly zavražděny. Já jsem k tomu měla od Ministerstva zahraničních věcí Donetské lidové republiky veškerou dokumentaci, přípravu na to, aby tady proběhla velká výstava. A nebylo mi v České republice umožněno nikým prostory, kde bych to mohla organizovat. A to jsem byla v prvé řadě za panem Ondráčkem a za panem Doubravou, senátorem, protože tam létali taky a říkám, pánové, tak lítáme tam všichni, pro Boha je tady potřeba tím lidem ukázat, jak tam trpí děti, jako jo. To přece nemůžeme nechat jenom tak, ne, to nepůjde, nám tady ty prostory nikdo nepronajme. A říkám, jak nepronajme jako poslanci a vy jako senátor máte přece plno možností. Neudělali to. A výstava v České republice tudíž nemohla proběhnout. Takže bohužel, jedna věc je to, jak se politici prezentují na veřejnosti, ale potom je druhá věc a to je samozřejmě chování mimo veřejnost. Protože ty děti, to skutečně bylo něco šíleného. Já jsem tam pobývala třeba s těmi dětmi v nemocnicích, po nocích, jenom tak, protože tam potřebovali samozřejmě mít nějakou útěchu, když třeba byly těžce popálené nebo těžce zraněné. A vzhledem k tomu, že mám sama dceru, tak to bylo období, které bylo pro mě naprosto šílené. To jsem fakt obrčela a nedávala jsem to absolutně. To si nemůžete představit, když prostě leží zraněné dítě v nemocnici, přijde úplně o všechno, nemá nikoho, je sirotek. Teď volá ty rodiče, do toho má velké bolesti svých zranění. A v podstatě já jako matka jsem mohla maximálně dělat to, že jsem tam u něho byla, stejně jsem potom musela letět domů za svojí dcerou a pak se tam oni starali samozřejmě přímo v Doněcku, ale to byly věci, které jsem skutečně jako absolutně nedávala. To bylo něco šíleného a bylo to období, kdy jsem nejvíc nenáviděla ty vlády jednotlivé, protože to není otázka vlády Fialy. Všechny vlády od roku 2014 podporují a financují tu válku. To je potřeba si uvědomit. To není jenom otázka roku 2022 nebo nástupu Fialovy vlády. Tady toto se děje od roku 2014 a každá vláda od té doby se na to plně podílela. Bohužel. To je třeba si připomínat. Jsou to viníci úplně všichni. Ani kdo neměl zájem to řešit, ani kdo neměl zájem samozřejmě veřejnosti prezentovat pravdu. Já chci jenom komentovat, tady pán mi nahrál na to, co jsem já chtěl sdělit. Ten váš program se mi líbí a já vám přeju úspěch. Já jsem členem Aliance národní styl, za Vysočinu jsme 2. Takže vím, jaký jsou tam problémy, nebo jak ty procenta, že je to složitý. Aliance národní styl se jmenuje proto, protože to byla přesně takovýmhle způsobem, to paní Vítová zamýšlela, jako sjednotit ty národní styly, ale bohužel se to nedaří. Jako. To, co jste tady dneska říkala, já se vším souhlasím. Já se vás chci zeptat na ty důvody těch válek. Souhlasím, že tady někdo chce rozpoutat válku, že jsou zatím korporace, ekonomické zájmy, zbrojařský průmysl, ale vy jste statečná, chytrá ženská. Chci znát váš názor. Jistě je zatím nějaká ideologie. A další otázka, Izrael-Palestina. Děkuju. Tak samozřejmě, že je zatím nějaká ideologie, to, že od druhé světové války na Ukrajině probíhají Bandera průvody, to asi víme, že jo, to samozřejmě bohužel do dnešního dne, a že se to účastní od dětí až po starce.
to taky vidíme. A v podstatě ty kořeny toho nacismu jako takového se přelevají bohužel i do České republiky, protože třeba vidíme, že politici se vůbec nestydí fotit se třeba s vlajkama Azovu. A Azov tady má v České republice spolupráci s armádou České republiky v rámci výcviku vojenského. Takže je to naprosto něco šíleného, že se vlastně dostáváme zpátky do situace, kdy třeba ještě před pár lety jsem si myslela, že něco jako nacismus nebo fašismus absolutně nebudu muset vyslovovat, protože k tomu nebudu mít nejmenší důvod. A s nástupem Mladé Fialy se z toho stal jako standard v podstatě. Já jsem si třeba ani nevšimla po Bandera party v Plzni, že by se vůči tomu nějak spousta politiků vyhranila. Ne. Jako lidé protestovali hodně proti tomu, hodně to kritizovali na sociálních sítích. Byla nějaká mírná zmínka o tom v médiích, ale velice mírná. A víceméně, já jsem tady v České republice skutečně v rámci těch stávajících politiků nezaznamenala jednoho jediného, který by veřejně proti tomu vystoupil a vyjadřil se vůči tomu kriticky. A jestliže k tomu nezaujme ten politik takové stanovisko, nevyjádří se vůči tomu kriticky, tak v podstatě si myslím, že to podporuje. Protože jestliže mi vadí Bandera party, tak se mám postavit a mám říct, tohle na území České republiky nesmíme dopouštět. Ona nebyla jedna ta party, bylo pochopitelně víc, jo? Ale nejvíc profiláka byla teda ta Bandera party v Plzni. Takže zavádí si tady vlastně ti Ukrajinci to, co je jejich běžným standardem na jejich území. Na to jsou zvyklí ve své zemi a vzhledem k tomu, že se třeba hodlají usadit, tak se tady vlastně zavádí ty svoje způsoby života a ty svoje prostě potřeby a víceméně pokud se k tomu nepostaví nejen občané, ale i ta vláda, takže to zakáže, že není na území České republiky nic takového možného a budou se tomu stavit chladně, jako například panu Novotnému, asi jste slyšeli jeho vyjádření, že jo, a neskončil u soudu za to, že Pavel Novotný prohlásil něco v tom smyslu, že zapálit vám domy, vytáhnout vám ženu, děti z domu, potříznout, zabít. Já teďka neznám přesně to pořadí, ale v tomto duchu to řekl. Umíte si představit, že tady sedíte, že někdo z vás by tady to veřejně řekl na videu a prezentoval to na sociálních sítích? Co by s váma bylo? Dokážete si představit, co by s váma bylo? No rozhodně byste dneska už neseděli tady, ale ve vězení. A tento člověk v klidu řekne, že má za sebou ODSku, že má za sebou Rakušana, že má za sebou Fialu a všechno je v pořádku. Takže zamysleme se nad tím, jakým směrem se ubírá naše země a jaké hodnoty v uvozovkách získáváme a jaké ztrácíme. A že je to naprosto šílené, co se aktuálně odehrává. Takže takto. No a co se týká otázky Izraele-Palestiny, tak samozřejmě vidíme, kdo podporuje opět Izrael a kdo podporuje Palestinu. A opět je ten národ rozdělen. Jestli jste si všimli, tak je to takový vzorek. Ti, co chtějí válku podporovat na Ukrajině, podporují Izrael. Všimli jste si toho taky, že mají ty vlaječky, mají ukrajinskou, izraelskou, Evropskou unii, jo? A někde možná českou, a někteří ani českou nemají, protože to je pro ně důležité. Takže takto, já samozřejmě nepodporuji v žádném případě Izrael, v žádném případě. A už jenom to, že západní svět se k podpoře Izraele staví tím způsobem, kterým se staví, úplně totožným způsobem se staví k válce na Ukrajině, tak z toho logicky vyplývá, že je to špatně. Jaká je povědomost našich lidí o Evropské Madoně, jestli třeba zmiňujete v té knize, a druhá věc, jestli jste se měla možnost sehnat s panem Zacharčenkem. Tak s panem Zacharčenkem jsem se potkala opakovaně, protože v té době, když tam létala, tak byl hlavou státu a v podstatě, když jsme se dohodli na zastupitelském centru Donetské lidové republiky, tak to neschvalovala jenom vláda Donetské lidové republiky, ale schvalovala to Ruská duma. Jo, takže, protože ta rostovská oblast, jako je Doněck a Luhansk, patří pod rostovskou oblast a to bylo už tehdy z větší části pod samosprávou Ruska. Postupem času dostávali lidé z této oblasti ruské pasy a vzhledem k tomu, že to schvalovala Ruská duma, tak logicky
jsme měli spoustu jednání i osobních schůzek, třeba s rodinou pana Zacharčenka v Doněcku, takže můžu říct, že jsme měli velice přátelské vztahy. A bohužel byl jenom spáchán atentát, já to potom i v té knize, ty naše vztahy vlastně všechno kolem toho popisuji. A nebyl jediný, jo. Tam vlastně i na toho Viviho byl spáchat atentát, i na další Motoru byl spáchat atentát, jo. Takže ty atentáty tam bohužel byly běžné a Ukrajina je země neomezených možností a celkem docela standardní způsobem vyřizování si účtů, třeba i v té politice. A v té Gorlovské Madoně, jaká je povědomost u nás? Já si myslím, že u nás asi moc povědomost o tom není. Já v té knize krát nepopisuju. Já tam popisuju skutečně jenom víceméně spíše ty své zážitky, jednak z toho života přímo v tom Německu, aby lidem osvětlila, jakým způsobem tam lidé žijí. A potom vlastně i z těch oblastí těch bojových linií, potom i vlastně tady dobývá jednání třeba s tou vládou Německé lidové republiky, anebo tam popisuju třeba i to, jak jsem vystoupila veřejně na velké konferenci OBSE. Asi víte, že existuje OBSE, což je vlastně dohled nad mezinárodními válečnými konflikty a svého času, když jsem byla v Doněcku já, tak tam měli vlastně v parking hotelu, v luxusním hotelu uprostřed města své působiště. No a mě vždycky velice zarážely ty informace, které potom vycházely ven. Jo. Separatisti zavraždili na zastávce rodinu s dětmi. A já když jsem to četla, říkám, jako jaký separatisti, jako že by si vlastní občané zavraždili vlastní občany, to asi ne. A pochopitelně, když to prezentovali vždycky tak, jak si ten západní svět přál. No a mě to jednoho dne nedalo, já jsem si říkala, tak kde oni ty informace berou, protože nejvíce bombardovalo vždycky od 18. hodiny večer do rána. Jo? To bylo vždycky to období, kdy se bombardovalo, když se začalo bombardování. A v podstatě já jsem si zhruba asi po 14 týdenním monitorování zjistila, že v době, kdy se bombarduje, tak u toho hotelu Parking je vlastně zaparkovaný zhruba 50-60 aut OBSE a nikdo z nich není venku. Nikdo si nesledoval ten válečný konflikt reálně, aby mohli říct, ano, teď jsme tady viděli, natočili, vyfotili, jak tady ti a ti zavraždili ty a ty. Ne. Oni si tyto informace vytvářeli z luxusního hotelu, z pokojů luxusního hotelu, aby je potom posílali do CNN, Fox News a dalších médií na západ a bylo vidět, jak ti vlastně lidé, kteří si brání ten Donbas, občané toho Donbasu, ti separatisté, to byla třeba 90letá babička podle nich, jo, to byla taky separatistka, nebo malé dítě. Takže jak oni se vlastně brání a v podstatě oni si ty informace cucali vyloženě z prstu. A já jsem si monitorovala vozový park po dobu zhruba 3 týdnů, fotila jsem to pravidelně a moje kamarádka, novinářka, Marina Charková, která je vynikající novinářka německá a dodnes se přátelíme samozřejmě a pomáhá tam hodně právě těm separatistům, těm obyčejným lidem, kteří brání své domovy, tak mi říkala, Nelo, ty bys tam měla vystoupit, ty bys tam prostě měla říct ty své zážitky i zážitky z toho, jak to vnímali v České republice, prostě říct jim to na plnou pusu, jak to je. A já jsem říkala, nejenom to Marino, já jim tam na plátně promítnu za ty 3 týdny, ten její vozový park, v té době, kdy se bombardovalo, byli všichni v hotelu, a veřejně se jí zeptám, odkud ty zprávy berou, když nejsou venku. Takže jsem na té tiskové konferenci vystoupila, promítali mi tam vlastně jednotlivé dny a říkám, takže tady mám pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, spočítejte si, kolik aut tady je. A vy jste řekli, že ve 22 hodin v Rostovské oblasti v tom místě byly zavražděny 4 malé děti a tak dále. Jo. Kdy se tu informaci vzali, když tam nebyli? Kdo z vás tam byl? Kdo to má reálně točené? Jak to, že to byli separatisti? Jak to, že to byli místní občané, kteří si podle vás vraždí místní občany? Pochopitelně my z té konference vyvedli. Jo. To samozřejmě ano, protože to byly informace, které slyšet nechtěli. Nicméně už se o tom potom začalo hodně psát, aspoň vlastně na té Ukrajině i v tom Rusku. A už si dávali alespoň pozor na to, jakým způsobem jejich práce funguje, protože oni si na snídaníku ráno kruzovali po městě, ale jakmile už to začalo kolem té 5-6 hodiny večer být nebezpečné, tak byli všichni zarazí v hotelí. A takhle funguje dohled nad válečnými konflikty. Jenom pro zpestření. Dobrý večer všem. Já bych chtěl 2 dotazy, jestli můžu, jen to uvedu, aby nevyzněly negativně, nemyslím to tak. Jeden dotaz se bude týkat vašeho volebního programu. Vy jste tam mluvila, pokud jsem dobře poslouchal, o zrušení bezletových zón. Já jsem sloužil na vojně u Jablanu, o leteckých koridorech trošku vím.
Já jsem to asi nepochopil, tak kdybyste to hodně mohla vysvětlit, jaký bezletový zóny myslíte a co pod tím zrušením si mám představovat. A potom druhá věc, zajímá mě právní subjektivita nebo váš pohled, a nezpochybňuji to, váš pohled na právní subjektivitu Donetské a Luhanské republiky, jak teď, tak třeba do budoucna. A nabídnu vám paralelu, jo? Je tady Kosovo. Kolik zemí uznalo Kosovo? Je tady Náhorní Karabach. Jo? A já mám pocit, že teď se podívám trošku do budoucna, že toto, konkrétně tyhle země, o kterých se bavíme, bude zase takový jeden zamlžený konflikt se vznikem nových zemí, který v podstatě polovina nebo nevím jaká část zemí na tyhle země uznávat nebude. To je to, s čím mám obavu. Tak jak začnu bezletovou zónou, tak já možná, že to uniklo, ale kdo by byl prezident Václav Havel, tak umožnil Spojeným státům neomezenou bezletovou zónu na území České republiky. Souviselo to samozřejmě potom se vstupem do NATO, jo? Takže takto. A co se týká vlastně Doněcké a Luhanské republiky, tak Doněcká republika už je uznaná. Uznalo i Rusko, uznala i Sýrie, uznali i další státy, je to popisují ve své knize, takže ona je uznáním státem, je to samostatná republika. Takže jsou to uznané státy. Ono stačilo třeba v té době, aby uznala jedna země, třeba Česká republika, jo? Takže takto to funguje. Já vím, že některé ty státy, kteří říkal třeba vy, tak samozřejmě tam s tím byly docela potíže, oni taky na to čekali vlastně od toho roku 2014. Nicméně, když jsou to uznané republiky, mají tam dny samostatnosti, mají tam svátky, které oslavují v kontextu s tímto, takže to jsou uznané republiky. Občané těchto republik mají vlastně ruské pasy, takže i výhledově to vypadá tak, že budou součástí území Ruské federace, protože město Rostov tam je letiště, že je to někde velké město, které sousedí přímo s tou oblastí toho Doněcka a Luhanska. A vlastně ten válečný konflikt vznikl i z toho důvodu, byl to jeden z mnoha důvodů, pokud tam když bereme ten biznis, bereme ty nadnárodní korporace a tak dále, že v podstatě na území mezi tím Rostovem nad Donem a tou rostovskou oblastí jako celou vlastně toho Doněcka, tak chtělo mít samozřejmě na to svůj základnu. A Rusko nechce, aby přímo na území Ruské federace logicky byla základna na to. Já to ještě navážu, já to nezpochybňuji, já jenom nabídnu jeden pohled. Mluvil se o tom Kosovu, tak Srbsko, pokud vím, do dneška vznik Kosova neuzná. Protože ten konflikt tam z mého pohledu laického vyřešený není. A jestli má fungovat mezinárodně nějaká Doněcká, já to nezpochybňuji, nebo Luhanská republika, tak já se ptám, jestli si myslíte, že zbytek Ukrajiny a nějaké další větší země, protože podle mě nestačí, aby ty země uznávalo Rusko a já nevím, 3-4 další země. Měl by uznávat většina zemí. A tady vidím ten problém. Já si myslím takhle. Já si myslím, že z toho právního hlediska to stačí uznat. Ale co se týká vlastně otázky toho Srbska a toho Kosova, tak tam ta nevraživost bohužel přetrvala do dnes, tam to samozřejmě vyřešené není. Nicméně Ukrajina třeba, víte si ten paradox, že Ukrajina v podstatě nemá od roku 1995, a dokonce na to upozornila i řada politiků světových a prezidentů, uznané hranice. Ona nemá vlastně OSN nikde listiny o uznání hranic. Takže ono to je paradox vedle paradoxu a tam by potom měla samozřejmě převyšovat vůle toho lidu, co si přeje. A pokud je mi známo, tak na Donbasu bylo referendum občanů, oni si přáli být součástí Ruské federace s tím, že budou samostatné republiky. A v tomto problém třeba například nevidím. Jo? Takže tam ta situace je poměrně odlišná třeba od toho Srbska, od toho Kosova. Ještě k tomu dodám jenom to, že v podstatě ten konflikt vznikl i z toho důvodu, že ukrajinština je paskvil. To je prostě uměle vytvořený jazyk. A já osobně, když jsem tam byla, tak jsem nikoho neslyšela mluvit ukrajinsky. Ne. Všichni tam mluvili rusky, jo. Dokonce Zelenský, když nastupoval do role prezidenta, se učil ukrajinsky. Takže tady ta situace je diametrálně odlišná i z toho úhlu pohledu, že v podstatě vyvražďovali nacisti lidí, kteří mluvili rusky. A dodnes, když vidíte ta videa, jak odvádějí třeba násilnou formou muže na frontu a tak dále, tak po něm vyžadují mluv ukrajinsky, on říká, jak vedu po-rusky, a oni znají, jo. A už ho tam mlátí a tak dále, že jo, protože když je člověk hrdý, tak tady toto řekne. Samozřejmě s ním podepíše okamžitý rozsudek smrti, ale já tím chci říct jednu věc,
že otázka toho Donbasu a toho vzniku toho konfliktu je i ta, že se tam vyvražďovali rusky mluvící obyvatelé. A to třeba je od toho Kosova a od toho Srbska rozdílný konflikt. Jo? A vlastně ta podstata toho konfliktu jako taková. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem dorazil trošku později, se omlouvám, jestli bych se ptal na něco, co už tady zaznělo. Ale jenom k tomu Donbasu. Já mám pocit, že v nějakých letech 2014 a 2018 naše média informovala ještě poměrně objektivně o tom dění. Pak se to začalo měnit kolem toho roku 20. No. A potom mám z jiného soudku dotaz, jak reálně vidíte nebezpečí, že na Trumpa bude spáchán úspěšný atentát. Máte pravdu, že třeba když si teďka dohledáme zpětně, informace ohledně, to je dobrá poznámka, děkuji, z roku 2015 a podíváte se, jak informovali skutečně o válce, tak tam normálně píšou jako nacistický Azov. A dokonce Azov byl shledan americkým kongresem za teroristickou organizaci, což je taky docela podstatná informace. Takže máte pravdu, že v té době informovali docela ještě relevantně. A pak se to zvrátilo vlastně vývojem, že jo, a tím, že tady máme expozitor Rusí a její na ministerstvu zahraničních věcí, takže pochopitelně ta informovanost potom a celkově ty informace pro to vypadají. A co se týká té druhé věci, teď jsem zapomněla. Na Trumpa bude spáchán úspěšný atentát. No, já to panu Trumpovi nepřeju, ale nemám křišťálovou kouli, protože skutečně nebudu tady predikovat něco, ale jako situace ve světě je pohnutá. Vidíte sami, že ta nenávist opravdu těch progresivních neoliberálů je naprosto šílená, co oni všechno dokážou a dokážou sfanatizovat lidi. A hlavně lidi, kteří o ničem nic neví. Jo. Mě úplně fascinuje na těch sociálních sítích, když tam se mnou diskutuje někdo, já tam teda už nediskutuji, já tam mám status a většinou se do diskuzi nepouštím, ale v podstatě cokoliv tam kritizují lidé, co o ničem neví. Jo. To znamená, že tam kritizuje někdo válku v Donbasu, přitom oni neví absolutně nic, vůbec nic. Jo. A když tomu člověku řeknete, podívejte se, byla jsem tam osobně, tak argumentace je ty proruská svině nebo ty proruská a tak dále, jo. To je jejich jediná argumentace. A to je to samé vlastně, co vidíme třeba v Americe, jo. Jako my máme v Americe pár přátel a sousedí tam mají rodinu, takže my ty informace máme přímo, protože mě to strašně zajímá. Mě zajímá hrozně to, jak to tam vnímají lidé, jo. A pravda je taková, že my jsme si tady měli původně všichni myslet, protože Česká republika je naprostý extrém v informovanosti a v tom, jak my jsme okleštění. My oproti jiným zemím jsme úplně prostě jako ohraničení tím, aby tady žádné zdroje informační nepronikaly k nám. To je naprosto neskutečnost tady děje. A vemte si to, že nástupem vlády Fialy, tak v podstatě oni byli schopni, myslím, že kolem 30 webů, které se jim nehodily, tak zlikvidovali okamžitě. Já jsem roky publikovala třeba na rukojmích, jo. Jakmile nastoupila vláda Fialy, konec, nejsou rukojmí. A i další servery, oni to zrušili. A tímhletím způsobem oni vykládají lidem demokracii. Vy máte jiný názor, zrušíme vám vaše informační kanály. Jo? Totež se děje teď u soudu, kterým se prochází, oni mi chtějí zakázat sociální sítě. Skutečně pan Růžička to může potvrdit, soudce řekl, že v případě, že nedodržím to, že zruším síť X, tak půjdu na 8 měsíců nebo na 9 měsíců do vězení. To je naprostá neskutečnost. Já přece mám smlouvu nějakou pomyslnou s Elonem Muskem. A jestli mi on řekne, Nelo Lísková, nechci ti na své síti, nebavíš mě, vypadni, tak já půjdu, protože on je majitel té sítě a má to právo. Ale nemůže mi nějaký zamindrakovaný soudce vykládat, z které sítí mám povídat, z které ne, to je normální. Jo? Takže tady vidíte přesně, jak je to tady šílené, že jestliže nevyhovují někomu vaše názory, tak se ten politik pojistí politický proces, který iniciuje. Tady na jedné straně vykonavatel toho politického procesu té zakázky, tady je nějaký objednavatel a mezi tím nebo zadavatel a mezi tím vlastně je ta oběť rukojmí toho všeho a to je ten nepohodlný člověk pro ně. A oni mají veškerou moc, oni můžou cokoliv. Já jsem se v životě nedopustila žádného trestného činu a mě odvezli na mastnou policii na kriminálku v Ostravě a odebírali mi tam DNA, otisky prstů. Sliny, vlasy, jo. Jako kdyby byla nějaký prostě vrah nebo nějaký prostě zločinec, jo. Jako k čemu to asi mají? Můj osobní názor je ke zneužívání. Protože jestliže se budou
opravdu chtít člověka zbavit, tak budou už mít tyhle ty vaše materiály biologické a tam potom není problém to kdekoliv nastražit. Takže toto všechno je prorostlá mafie, je to prostě neuvěřitelné, co tady odehrává. Jak je ten politický aparát propojen s tou policií a s těmi soudy, je to naprostá nechutnost a je to šílené, čím si vlastně mnozí lidé, nejenom já samozřejmě, si procházím tímto v České republice, procházejí a je potřeba prostě se postarat o to, aby tyto praktiky zmizely, protože si neumím představit, jak v takových podmínkách potom chceme fungovat dál. Teď jsem to já, zítra to můžete být vy. Bude se to stupňovat. Přesně tak, a ono se to než nebude, ono se to stupňuje, bohužel. Než tady padne další dotaz, já bych jenom vzpomenul k těm americkým volbám. Živý vysílání, mašina, přenos. Tam bylo vidět, že jo, v jaké té bublině my jsme tady udržováni a jak mluvila o České televizi jako o jedné velké župě. Nicméně moje zkušenost, kdyby náhodou kdo z vás je na Facebooku nebo dovolený prodáků, kdyby náhodou zmizel, tak už jsem dostal výstrahu jako správce, že jsem porušil pravidla správce a že nám může být stisnová účet, pokud neodstraní nějaký příspěvek. Jo? Takže nedivte, že jsme zmizeli z Facebooku. Já bych se určitě nedívala, protože my deaktivovali bez udání důvodu 3 účty facebookové a dokonce politickou stránku, kde jsem měla 50 000 lidí, deaktivovali. A bez udání důvodu, deaktivováno, tečka. Takže opravdu ta cenzura je tady naprosto šílená. A já když tak poslouchám třeba srovnání z jiných států, tak skutečně Česká republika v tomto vede. Určitě, 100%. Ano. Pokud se říká hlouposti, tak ve všem. My jsme se právě setkali, my jsme měli návštěvu vlastně z Pelhřimova, kde pán mi říkal, že se chtěl přihlásit k naší skupině. Já jsem mu založil facebookový profil a on tam napsal, že se chce jako k nám přihlásit, tak mu byl ten facebookový nový účet zrušen. Takže asi tak. Takže jsme už na těch hledáčku. Budete mít ještě prosím někdo nějaký dotaz na našeho hosta? Tak, dobrý den, Adam Heichel u mikrofonu. Chtěl jsem se, já jsem chtěl říct vlastně, že vy říkáte, že Putin není agresor. Podle mě je agresor, ale ten správný. Jelikož, když vám někdo bude okupovat zahradu s barákem, tak vy budete proti něm agresor, který si bude bránit to své území. Takže to je ten správný agresor, prostě, že se nenechá pozabíjet to svoje území, tu svoji vlast. A ještě se chtěl říct, ten program náš, samozřejmě, že se mi líbí, ale on je hrozně moc podobný našemu programu, já jsem místopředseda SPD tady v Hornické Brodě. A je to jakoby okopírovaný, takže slyšel jsem váš názor, co dělá Okamura ve sněmovně, ale jak tady řekl kolega, myslím si, že to rozdělování, když vznikne další strana, nemá žádný smysl, protože čím víc těch stran už šlo jakoby v koalici, tak zase musí víc procent, že jo, a to je další riziko. Takže si myslím, že je to zbytečný. A prostě my jsme rádi, že máme aspoň jednu stranu nebo jedno hnutí v té sněmovně. A když se rozdělíme a rozprášíme, tak tam nezůstane nikdo prostě. Jako. A teď jsem se chtěl zeptat, jak to ten teďka vypad. No, aspoň možná vzpomenu, až vy řekněte tomu SPD něco. Já vůbec nejsem pro nějaké rozdělování a rozprašování, v žádném případě, jo. Ale zase na druhou stranu, já si nemyslím, že je to špatně. Já si vůbec nemyslím, že je to špatně. Tady je potřeba nový závan, tady je potřeba prostě nový subjekt, který ukáže těm lidem jiný směr, který bude motivovat, bude třeba v tom národu vzdělávat a bude skutečně v každém pohledu pronárodný. A já rozumím tomu, že jste z SPD, já to neberu. Samozřejmě každý má právo si preferovat to, co uznal za vhodné. A osobně proti tomu nic nemám, proč taky, že jo. Ale na druhou stranu, jestli si k tomu budeme stavět tím problémům, které tady máme způsobem, víte co, nic nedělejte, nikde nejezděte, nic neříkejte, nic nezakládejte a nechme to všechno na SPD, anebo na jiný,
tak tady já vám garantuju, že za 20 let se tady můžeme bavit úplně o tom samém a ničeho nevymyslíme. Můj přístup k životu je takový, že chci něco stavět, chci něco budovat, chci motivovat lidi, chci sama spolupracovat a chci dovést naši zemi spolu s dalšími kolegy k tomu, abychom se tady měli lépe. To je můj přístup k životu, na tom se právě já. Už jsem se vzpomněl. Vy tam máte napsáno, že musíme vystoupit z Evropské unie. Vy to máte jako, že nám to nakážete, nebo my chceme referendum, jako a se lidi vyberou sami. Já to beru jako samozřejmě jedním z řešení stávajících problémů, ale jestliže by se lidé v referendu o tom nerozhodli a chtěli by se trvat, tak bych to musela respektovat, samozřejmě. Já si myslím, že v těch zásadních otázkách a vůbec ve všech zásadních otázkách se mají vždy občané vyjadřovat v referendech. To je zásadní věc. V tom se asi shodneme i se spravice pokládá. Výborně. To je ten začátek. A navážím tady na kolegu Jardu, když bude spáchaný atentát na Zelenskýho. Tak to asi se ptáte, to je nesprávné. Já to nemám v plánu. Páchá na kohokoliv atentát. Takže já se tam ještě nějaký dotaz. No, když se mluví o panu Zelenském, tak ten už vlastně od 20. května 2024 není prezident. Jo. Jestli mi k tomu něco řeknete. No já vám k tomu nic víc neřeknu, jenom že není prezident, ano, samozřejmě. Ale je tam samozřejmě válečný stav, tak tomu odpovídá ta situace, takže Zelenský zůstává v funkci, že jo. A navíc je to užitečný idiot Spojených států, že? Takže víceméně je potřeba se mu tam podržet nějakou dobu. Otázka, jestli třeba přežije potom to další období, až se ta situace vyřeší, protože životnost těch lidí není většinou potom dlouhá. A kdo si s nimi řídí účty, jsou většinou přesně ti, pro které pracují. To je principem vlastně tajných služeb Spojených států, takže tak to viděla já. Dobrý večer, já ještě se znovu zeptám těm republikám Doněcký a Luhanský, já vím, že nemáte vyštěckou kouli, ale já jsem tam nebyl, vy jste tam byla, nevím, v jakém stavu ty země z pohledu vulgárně řečeno srovnání se zemí jsou. Mě zajímá, jak si myslíte, že dopadne vlastně vracení toho obyvatelstva zpátky, protože já mám trošku obavu, tak tam přišla několikrát, to začalo první, ta válka nebyla začátkem, že tam vyjde Rusko, že to všichni víme. A tam těch firm prošlo několik a já to tam vidím i z pohledu ekologie, těch zbraní, které se tam použili, pomalu jako spálené země. No, jako není to veselé samozřejmě, protože spousta lidí uteklo do Ruska, spousta lidí tam zůstává, protože nechtějí odcházet. Teď se můžeme samozřejmě domývat, jakým způsobem bude dál eskalovat konflikt, jo? Takže podle toho se samozřejmě potom ta situace bude odvíjet dál. Nicméně, co se týká té ekologie, tak je zase otázka na dlouho, protože pochopitelně ty zbraní, které jsou tam používány, tak zanechávají velké stopy. Ale uvidíme, jestli to skutečně dojde k nějaké dohodě a nebude prostě ten konflikt dál se vyvíjet směr třeba i do Evropy, což teď mají vlastně tendence, protože vlastně to, co teďka Biden udělal, tak je jenom vlastně to, že chce stížit ten nástup Trumpa do funkce, že jo. On vlastně teď teoreticky dle mého úhlu pohledu může mít dát nic. Prostě nechat to Trumpovi, ale bohužel oni chtějí využít ještě těch posledních možností, které mají. A protože jsou zase navázaní na biznis, na zbrojařský průmysl, tak chtějí ještě ty kšefty samozřejmě dokonat do té doby, dokud ještě můžou, protože nástupem Trumpa to může být všechno jinak, ale otázka je, jestli bude. Jo? Protože jedna věc je volební retorika a potom je druhá věc ta realita. Takže nechejme se překvapit. Já si vůbec nedovolím teď nějak predikovat ten vývoj, protože ono se to mění každým dnem. Každým dnem je nová informace, takže vůbec bych si nedovolila tady teďka říkat, jak si myslím, že to bude vyvíjet. Já doufám, že to dopadne tak, že se skutečně ty strany domluví k nějakému mírovému řešení, protože jinak by to byla katastrofa pro nás pro všechny a to se nepřeje nikdo z nás. Já bych měl ještě jeden za sebe dotaz, co vy a alternativní média, kde vás můžeme vidět. No tak já dlouhodobě spolupracuji
spolupracuji se Svobodným vysílačem, s Vítkem Tapinem Miláskem, jestli ho posloucháte, samozřejmě na Svobodné televizi zcela pravidelně, teď chystáme nový pořad na Kus pravdy s Danou, který by měl být vždycky v úterý, takže tam byste mě měli každé úterý vidět. Tak různě, když mi dají příležitost, tak ráda přijdu. No. Já třeba jsem žádala i v rámci té své kauzy s Piráty a teď vlastně s tou denacifikací některá alternativní média, jestli by měli prostor, abych se tomu vyjádřila, abyste měli možnost si poslechnout i druhou stranu, ale i některá alternativní média, jako třeba XTV, že by s tím zabývat nebudou, paní Bobošíková s tím zabývat nebude. Tak já se potom ptám, k čemu máme taková alternativní média, když si berou jenom určitá pohodlná témata a pak, když je nějaké skutečně surové téma a je velký problém, tak se tím zabývat nebudou. Takže tolik alternativní médií. Já bych se chtěl zeptat, myslíte si, že, nebo z jakého důvodu Rusové si myslím, že nevyužívají svůj vojenský potenciál vůči Ukrajině? Na rozdíl od Ukrajiny, která vlastně je zneužívána NATEM, tak Rusko má svoji vlastní armádu, má svůj vlastní zbrojní průmysl a vyrábějí si své vlastní zbraně a techniku. Já si myslím, že nastane čas, kdy oni budou plně využívat. Že třeba teď ještě neměli tu potřebu úplně takhle naplno do toho vpadnout. Já pořád teda doufám, že k tomu nedojde, že se pořád jako ještě je tady nějaká naděje na nějaké domluvě, uvidíme. Rusko má pochopitelně velmi silnou armádu, teď už se dokonce hovoří z obou stran o jaderných zbraních, což je úplná katastrofa. Takže uvidíme. No. Jako samozřejmě, že zájmy NATO a zájmy Spojených států jsou na Ukrajině velké a řídí si to oni. A zde užívají k tomu ukrajinské vojáky, ukrajinské obyvatelstvo. A teď v podstatě omlouvají i ty rakety dlouhého doletu tím, že s Ruskem spolupracují severokorejské armádní sbory. Jo? Ale přece není možné, aby tato retorika zcela nelogická zněla, protože v podstatě na Ukrajině taky bojují Poláci, Francouzi a jako příslušníci cizích zemí, jako vojáci v různých těch formacích a v různých oddílech. A jako tu retoriku směřovat na to, že vlastně oni chtějí primárně zasáhnout ty Severokorejce, přece je naprosto nesmyslné, protože oni je zasahují na území Ruské federace, což může mít za následek třístovou válku. Jo. Já ještě poslední dotaz, omlouvám se. Předkládáte nový politický subjekt, pokud jsem to pochopil, tak předpokládám, že vaším cílem je úspěch v parlamentních volbách. Já vím, že nemáte věšteckou kouli, a řekněte mi, co pro vás osobně by bylo v parlamentních volbách úspěchem pro to, co zakládáte. Úspěch by byl, kdyby třeba z hnutí Nezlomí, tam aspoň teďka zpočátku, protože jsme noví, nebo budeme noví, tak kdyby se tam dostali třeba 2-3 poslanci za hnutí Nezlomí, aby mohli prosazovat program Nezlomných a plně koordinovat spolupráci s dalšími kolegy, kteří budou mít velice podobný program a to vidím jako docela zásadní. Takže v podstatě bychom kopírovali ten model toho, co pětikoalice. Oni se samozřejmě taky museli zásadní programový body shodnout, že jo, aby mohli spolupracovat. U nich to je třeba destrukce státu a u nás to bude obnova České republiky. Takže tak to vidím já. Já bych se ještě chtěl zeptat, co už jste navázali nějakou spolupráci nebo dialog s hnutím Odchod EU? Víte kam, na koho my? Mluvím, ano. Ne, a ani to neplánuju, protože v podstatě on se stal teďka šéfem, myslím, že mladých motoristů a mladí motoristy jsou pan Turek a pan Turek nechce odcházet z Evropské unie, takže v podstatě pan Gregor lže tím pádem a je v plném rozporu s tím, za co tahal z lidí peníze, milionové částky, takže víceméně jestliže někdo chce odcházet z Evropské unie a pak se spojí s někým, kdo to má vůbec plánu, tak si myslím, že je asi pro mě nedůvěryhodný a nezaslouží si respekt a už vůbec ne nějakou iniciaci spolupráce. Z mé strany určitě ne. Já se zeptám, jestli někdo z vás ještě bude mít nějaký dotaz,
Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, teď jsem se dočetl jako na internetu, už tam běží taky, že Evropská unie nám nařizuje, že by měli vstoupit, řeknu, cizí státní příslušníci do politických stran. Jak se na to díváte? No tak jak se na to dívám, samozřejmě účel světí prostředky, tak se na to dívám. Pokud oni to potřebují. Oni to potřebují, protože oni teď vidí tu náru globálně, nejen v Americe, že zvítězil Trump, ale samozřejmě, že i Evropě se to hýbe. A víceméně tady mají našlapnuto přesně ty pronárodní subjekty, které by mohly ovlivnit ten směr těch jednotlivých států směrem na východ, když to řeknu takhle, oni to potřebují na západ. Takže aby tam vznikla nějaká rovnováha, nebo aby si aspoň minimalizovali ty případné škody, tak chtějí dát prostor lidem z cizích států. Já třeba jsem i proti té korespondenční volbě, to samozřejmě je taky špatně, jo? Protože jestli jste teďka sledovali volby ve Spojených státech, tak se k tomu vyjadřoval vlastně k korespondenční volbě i ten pan Mašín, že ho nemusíme teda z jasných důvodů, ale v tomhle neměl naprostou pravdu, to zase se musí uznat, že je to velký podvod, jo. Oni tam nepotřebují k tomu doklady totožnosti, někdo tam může přijít vícekrát k těm volbám, tak jaké to jsou potom volby, jo. Takže tady vidíme, že skutečně ty progresivní neoliberálové směřují všecko k podvodu a jdou přes mrtvoly doslova, jenom proto, aby uspěli a aby nepřišli o moc. O to jsou teď více zákeřní, o to jsou víc teď prostě zákeřní v podstatě, ano. Přesně tak. A snaží se ještě předtím, než padnou, udělat hodně zla. No, doufejme, že padnou teda. Dobrý večer. Já jen jestli můžu doplnit k vašemu programu. Říkal jste o energetické nezávislosti. A tam je nutný odchod z lipské burzy a tam předávat pouze přebytky, jak to dělají třeba Slováci a další země. Děkuji. Tak já asi bych dnešní akci končil. Děkuji vám všem za návštěvu, za dotazy našemu hostovi, že vážil takovou dlouhou cestu semkrát. Jinak samozřejmě připomenu, že je možný si zakoupit příběh Putinovy děvky zde a určitě budeme moct mít příležitost požádat o autogram, o věnování, o společné foto. Takže moc krát děkuju všem, těším se na vás 15. prosince na náměstí 15 hodin a světu mír.